Tak já vás zdravím u dalšího týdne a u dalšího týdne mého těhotenství. A co tenhle týden přinesl, tak byla jsem znovu tady na kontrolním ultrazvuku kvůli teda těm nízkým hodnotám průtoku. Samozřejmě paní doktorka je znova nemohla nějak naměřit, protože našemu miminku samozřejmě se to nelíbí, jak má někde zatlačí, tak se hned přetočí, takže je to asi oříšek pořádně naměřit. Pak se jí to teda nakonec povedlo, sice ta hodnota nebyla asi tak příznivá podle výrazu paní doktorky, ale už to nechala teda. Na další kontrolní ultrazvuk už mě zatím nepozvala. Mám teda v průkazce napsáno, že ultrazvuk bude dle potřeby, ale jsem teda objednaná na další týden do poradny, takže uvidíme. Paní doktorka mluvila něco o tom, že by mě snad zkusila naměřit monitorem, takže uvidíme. Dozvěděli jsme se váhový odhad miminka, který teda byl k 32. týdnu 2002 gramy, což si teda myslím, že je dost a že miminko nám hezky přibývá, takže si myslím, že asi se tam má dobře v tom bříšku. Moje váha se teďko nyní nějak zastavila a za poslední 3 týdny jsem teda nepřibrala vůbec nic, což je takový povzbuzující, ale tak uvidíme, co nám ještě přinesou další týdny. Co se týká toho zkráceného čípku, tak ten se stále drží na stejné hodnotě, takže uvidíme. Bříško mi samozřejmě tvrdne dál, hlavně teda při chůzi. Ale samozřejmě už mě nebaví moc ležet. Ale samozřejmě odpočívám, ale stačí mi opravdu odvést dceru do školky a při cestě cítím, jak to bříško hrozně tvrdne. Takže uvidíme. Tak a protože pořád teda paní doktorka samozřejmě hrozí, že se miminko může narodit dřív, protože ten čípek nemá tak dlouhou velikost, jak by tady měl mít, tak jsem si teda pro jistotu už objednala všechno do porodnice. Jak teda pro sebe, tak pro miminko teda spíš už domů, ne do porodnice, protože vím, že jsme v porodnici pro miminko jakoukoliv kosmetiku, co jsme potřebovali, tam měli. Ale pro sebe jsem si hlavně teda objednala veškerou hygienu a kosmetiku, abych mohla zabalit tu tašku. Takže mám objednané takové ty jednorázové kalhotky, porodnické vložky do podprsenky, pak hygienu jako sprcháč, šampon. A samozřejmě jsem si ještě objednala Bepanten, který teda jsem používala už při prvním těhotenství na bolestivé bradavky a pak jsme ho používali na opruzeniny. Takže ten mám objednaný zase, tak uvidíme, jestli ho potom budeme používat nebo přejdeme na nějaký jiný. A pro miminko jsem si objednala jenom olejček na tělo a sprchový
sprchový gel, ale stejně si myslím, že ho budeme používat až později. A samozřejmě jsem si objednala krém do chladného počasí na obličejík. Ten používáme i s dcerou, takže je lepší namazat tu pusinku trošku. Tak co se týká ještě výbavičky, tak už mi toho teda moc nezbývá. Potřebovala bych vyřešit teda tu přebalovací tašku, ale protože teda na tom trhu je jich strašně moc, tak vždycky na nějakou narazím. Tu si vyhlídnu, že teda si ji objednám a při dalším googlování se mi stane, že teda objevím jinou, která se mi zase líbí. A teď se rozhoduju a už takhle jich mám několik, takže stále nevím, kterou teda objednám. Ale už bych teda měla. A pak mi ještě chybí podložka na přebalovací pultík. A samozřejmě plínky mi chybí. Jak látkové, tak jednorázové. Jednorázové potřebují teda nějaký balík do porodnice. Abych taky měla na první dny doma. Takže taky asi jeden balík. No a pak bych to teda chtěla střídat s těmi látkovými. Tak uvidíme. Kalhotky teda k těm látkovým plňkám už přišly. S takovýma krásnýma motivama. Takže to uvidíme. No a pak už zbývá ještě takový maličkosti, jako je... ještě bych chtěla dokoupit nějaký rukavičky. A možná asi nějakou čepičku, protože se mi zdají, že mám jenom nějaký bavlněný, tak nevím, jestli ještě dokoupit nějakou zimní, nebo to, nebo nám stačí ty kapucky na to, no. Vidíme, co ještě vybereme. Ještě určitě nějaký chrastítka, tak i když to už... to člověk nepotřebuje na ty první dny, ale potom na ty další týdny, ale opravdu už takový ty větší věci už mám nakoupený. Samozřejmě bych ještě chtěla nosítko na mimčo, ale to jsme se rozhodli, že začneme vybírat, teda až tady miminko bude, tak vyzkoušíme, který by nám vyhovovalo asi oběma nejvíc. Tak ze mě je to tenhle týden všechno a příště se na vás budu těšit.